Ahoj přátelé a vítám vás u nového videa na kanále Karotka. Elektrokoloběžky jsou strašlivě zajímavá zařízení. A vy jste si určitě někdy říkali, z čeho se to vlastně skládá, jak tohle sakra funguje. A to se v dnešním videu dozvíte. Pojďme na to! Elektrokoloběžka, jak už název vypovídá, tak nějak vypadá jako normální koloběžka. Má většinou dvě kola, nějakou plochu, na které se stojí, nějaká ta řídítka, kterými se zatáčí. Tím ale podobnost v podstatě končí. Velice častým dotazem pod mými videi, ať je to jakékoliv v podstatě video, je to, jestli se na elektrokoloběžce dá odrážet. A je nutné si říct jednu důležitou věc. Ano, dá. Je to technicky možné. Ta koloběžka po vypnutí nějak nezablokuje motory, bavíme se opět všeobecně, jo, mohou být samozřejmě nějaké výjimky, ale po vypnutí nebo po vybití se motory nezablokují, pokud to není nějaká závada, a dá se na ní odrážet. Je nutné si ale říct, že zatímco běžná odrážecí koloběžka je nad zemí co 5, maximálně řekněme 70 cm, tak ta elektrokoloběžka je nad zemí třeba 20 a více cm a tím pádem je extrémně nepohodlné se na elektrokoloběžce odrážet. A pokud se nebavíme o jízdě z kopce nebo z mírného kopce, tak je mnohem snazší ji prostě jednoduše tlačit, pokud se vám vybije. Kromě toho, motory, ať už jeden nebo dva, stále produkují nějaký přirozený odpor, protože tam vzniká vlastně nějaký proud a nějaké napětí tím, že se točí, takže není to úplně moc pohodlné. Pojďme se už tedy podívat v nějakém základním náhledu na to, z čeho se elektrokoloběžka skládá. A začneme hnedka nahoře u řídítek. Zatímco u běžné koloběžky na řídítkách toho tak nějak moc nenajdete, v případě elektrokoloběžky se na řídítkách nachází spousta věcí. Pro nás jsou nejdůležitější věci tři. Za prvé jsou to samozřejmě brzdy. To se může lišit od toho, jestli máte dvě nebo jednu, případně od toho, jestli máte mechanickou, ať už lanková, hydraulická a nebo elektronickou. Dále potom, co se na většině elektrokoloběžek nachází, je samozřejmě nějaký ovládací panel, ať už s širokými možnostmi nastavení, jako má třeba v set 10 s zamknutím přes kartu a tak dále, tak jednodušší displeje, na kterých toho úplně tolik moc nenastavíte a třeba máte možnost si vybrat pouze jízdní režim. No a další věcí, která se nachází na každé elektrokoloběžce, je potom samozřejmě nějaká páčka plynu. Ta může být na okazováček, na palec, je to zkrátka jednoduše opravdu široké možnosti. Další věcí, kterou logicky už z principu funkce na elektrokoloběžce najdete, je motor. Motor je u koloběžek umístěný buď to vzadu, nebo vpředu, nebo rovnou oba dva. Tyhle ty řešení mají určité výhody, nevýhody. Samozřejmě na základních modelech je motor většinou umístěný vpředu, potom na těch silnějších jednomotorových je potom umístěný vzadu. Za mě osobně je vždycky lepší mít buď to motor vzadu, nebo mít motory dva. Protože motor vpředu, stejně jako u auta, pohon na přední kola, je tak trošičku proti fyzice, protože ve chvíli, kdy vy přidáváte, tak samozřejmě váha jde dozadu, ať se snažíme naklánit dopředu nebo ne. A tím pádem dost často se můžete setkat s tím, že přední motor hrabe. A to nemusí být jenom nějaká super silná koloběžka, jakože v set 10, že když přidám plyn, tak začne přední kolo podhrabovat, zadní je v pohodě. Ale i třeba s obyčejnou, nevím, levnou Xiaomi, když člověk vyjíždí po nějaké štěrkové cestě do kopce, tak mu občas může hrábnout, protože prostě to těžiště jde dozadu. Jedete do kopce, jste nakloněný, tím pádem já osobně nejsem moc velký zastánců motoru vpředu. A ani proto nemůžete najít moc silných koloběžek, který by měl jeden motor a měli ho zároveň vepředu. Za mě osobně má každá alespoň trošku slušná koloběžka takzvané mechanické brzdy. Ať už jsou to bubny, nebo v lepším případě samozřejmě kotouče. Jde o to, že když brzdím, tak chci, aby to brzdění bylo mechanický. Samozřejmě elektronická brzda je super, rekuperace je super, ale když jde do krizovky, tak já potřebuju, aby se něco, nějaké železo zakouslo do jiného železa a ta koloběžka prostě zastavila na místě a stála. Samozřejmě součástí každé koloběžky jsou i pneumatiky. Tady máte všeho všude vlastně dvě možnosti.
dá se říct, nebo respektive tři řešení. Pneumatiky jsou buď to nafukovací, ať už dušové či bezdušové, nebo jsou takzvaně plné. Mnoho lidí si plete termín bezdušová a plná. Je pravdou, že plná pneumatika je opravdu bezdušová, ale dochází potom k určitým, jak to říct, mýlkám při nějaké komunikaci třeba. Proto je dobré myslet na to, že fakt jako bezdušová je pouze pneumatika, podobně jako máte na autě. Dušová je podobně jako máte na jízdním kole, takže je to pneumatika, uvnitřní je duše, takový gumový prstenec řekněme, a plná pneumatika v sobě nemá vzduch. S plnými pneumatikami se můžete setkat třeba na Vsetu 8 nebo Vsetu 8+. Plné pneumatiky, já už jsem měl video o pneumatikách, ale mají jednu zásadní výhodu, nelze je píchnout, jednu zásadní nevýhodu, dost snižují komfort. Pokud se budeme bavit, jestli dušová nebo bezdušová, tak spousta lidí naráží na ten problém, že jim duše praskají. Mně se to teda ještě nestalo, že by mi duše jen tak sama od sebe praskla po těch desítkách koloběžek, které jsem testoval. Ale je to především o nějakém správném tlaku a o tom koukat před sebe a nenajíždět zbytečně na hrany. Já si nevedu vysvětlit, že by duše jen tak prostě jako praskla z nudy. Těžko říct. Tak, to jsme si prošli ty technické části, ty mechanické, ty, co jsou vidět. Ale jak koloběžka vlastně funguje a co se nachází uvnitř toho deku? Pojďte se na to podívat. V deku samotném už se nachází mozek a srdce samotné koloběžky. Zatímco displej, který jste viděli nahoře, je, řekněme, očima a smyslama té koloběžky, tak tady je opravdu ten mozek. Rád bych upozornil, že vlézt do deku může být v případě některých značek či některých prodejců v rozporu se zárukou. A tím pádem je možné, že pokud do ní vlezete, tak o záruku přijdete. Takže za mě osobně, pokud to vyloženě nepotřebujete do něj lézt, tak to nedělejte. U Vsetu 10 je dek uchycený několika šrouby a nachází se na něm i nabíjecí konektory. Ty jsou na koloběžce samozřejmě logicky taky nutné a buď to máte jeden nebo dva. Výhodou dvou konektorů je to, že můžete nabíjet rychleji s dvěmi nabíječkami a vy si říkáte, tak si koupím jednu, ale silnější. To je samozřejmě dobrá myšlenka, ale ty konektory nemusí zvládnout takový proud, jako se dá rozložit mezi dva. Dalo by se říct, že třeba některou koloběžku můžete nabíjet 5 a 5, ale nemůžete do jednoho z nich poslat 10, protože ten konektor by to zkrátka jednoduše nezvládnul. Pojďme se už podívat do deku. U Vsetu 10 nám tady takhle budou trošičku zavazet ty nabíjecí porty. Takže já to takhle přemýšlím, že jenom já rozpojím. To byla úplně jednodušší varianta. Jeden. Druhej. A tady už vidíme srdce samotné koloběžky. V případě Vsetu 10 máme okolo celého toho těla vlastně takovouhle gumu, která se stará o určité utěsnění proti možnosti vniknutí kapaliny, což je určitě fajn. Ta guma se táhne podél celého toho deku, takže by tam z boku nemělo nastříkat voda. A zde se pak nachází baterie. Vy můžete vidět, že ta baterka je vážně obrovská vůči té samotné koloběžce a ta baterie tvoří i kolikrát 70-60% váhy té koloběžky. Ta baterka je schopná vážit třeba i 10-12 kg. Jsou koloběžky zkrátky nuše, kde baterka váží stejně jako třeba klasická Xiaomka. Tak. Kromě baterie, tato celé napájí, se zde nachází takzvaný kontroler. Kontroler se stará vlastně o to, že bere energii z baterií a posílá ji do motorů. A celé to vlastně řídí a celé vlastně řídí to, jak koloběžka jede. Kromě toho, že ten kontroler má na starosti akceleraci a brzdění pomocí rekuperace, tak vám samozřejmě hlídá i baterii. A tady je dokonce napsáno off voltage 52 V, takže ve chvíli, kdy napětí dosáhne 52 V na baterii, tak ten kontroler přestane dodávat proud do motorů. A my tady samozřejmě i další údaje, že to je brushless kontroler, že je pro napětí 60 V s proudem 30 až 35 A, 35, že ho se desítka dává v tom režimu sport. Na Vsetu 10 je ten kontroler krásně uchycený, že se ani nehne. Má okolo sebe spoustu tlumícího materiálu, takže tady je to vyrobeno opravdu moc hezky. Pamatuju si, že první verze, co jsem testoval, tak měla kontroler, myslím, tady takhle na boku. Já mám teď s tou větší baterkou, takže to je přepracované. Myslím, ten, co jsem testoval už před více než rokem. Baterku já tady mám v tomhle případě prostřední. Vidím na ní, že je složena z článků, které mají kapacitu 3200 mAh. V mém případě je to verze, myslím, LG. Teď nechci kecat. Někde jsem tady měl nálepku, já jsem ji z toho sloupnul. No, to je jedno, ta baterka je každopádně značková. Kontroler samotný, teda kromě toho, že přidává, ubírá,
tak vám vlastně přesně reguluje tu rychlost, protože kontroler se baví i s těma motorama. Ty motory mu posílají vlastně odezvu, jak ta koloběžka jede rychle. A vy vlastně na displeji si říkáte tím lidem, jak chcete jet rychle, a kontroler se potom stará o to, aby ta rychlost byla dosažená. Kromě toho, že vám hlídá baterie, tak baterie se hlídá i sama od sebe vlastně přes takzvaný BMS, což je Battery Management System, zkrátka jenom je řízení baterie. Takže takhle to vypadá uvnitř většiny koloběžek. Ve většině koloběžkách najdete právě baterku a kontroler. Dvoumotorové koloběžky, jako je třeba S10, tak některé z nich mají kontrolery dva. Tady je to uděláno vlastně dva v jednom, tím pádem nejsou tam dva, je tam pouze jeden. Za mě osobně je to fajn řešení, protože to třeba ubírá i nějaké místo v tom deku, může se tam pak nacpat větší baterka, ale tak nějak asi v tom není nějaký jako vyloženě technický rozdíl. Teoreticky je výhoda, že když se vám oddělá jeden, tak vyměníte pouze jeden, nemusíte měnit vyloženě dva. Pojďme si ještě na závěr říct, jak vlastně funguje celý ten provoz té koloběžky a jak ona vlastně, řekněme, v fuzovkách přemýšlí, když chcete jezdit. Já si nemůžu pomoct, ale ten S10 je prostě strašlivě sexy koloběžka. Ta černožlutá kombinace je tak originální a taky nám. Těším se, až venku přestane pršet a budu se moct zase konečně projet. Tak, jak teda elektrokoloběžka vlastně funguje? Její princip fungování je vlastně hrozně jednoduchý, ale trošičku složitý. Takže elektrokoloběžku samozřejmě nabijete, zapnete a co dál, přátelé? A pak už stačí jen jet. Vy tedy přidáte plyn. Tím, jak moc přidáte plyn a podle zvoleného režimu, tak displej samotný, i třeba podle toho, jak ho máte nastavený, u lepších koloběžek řekněme, tak posílá informaci přes kabely právě do kontroleru. Ten kontroler dostane požadavek na to, že ta koloběžka má jet nějakou rychlostí a má nějak agresivně zrychlit. Sami víte i u levných koloběžek, že je rozdíl mezi režimy drive a sport, že na sport je ten plyn takový ostřejší. Je to vlastně úplně to samé jako v autě. Když si dáte sport režim, tak odezva na plyn je taková ostřejší, i když třeba ten finální výkon může být furt stejný, který ta koloběžka vyprodukuje. Pošle tedy požadavek do kontroleru. Kontroler během několika nanomikro 5 sekund si vezme energii z baterie a v odpovídající množství ji pošle do kol. Ve chvíli, kdy máte samozřejmě nastavený třeba nějaký ekorežim, nějaký jemný režim a chcete jet pouze 10 za hodinu, tak tam nepošle těch 60 V a 30 A, ten plný výkon, řekněme. Jo, říkám ty čísla zjednodušeně samozřejmě, ať se nám to lépe ukazuje. Ale pošle tam 60 V, ale třeba jenom 5 A, protože ví, že na zrychlení, na tu požadovanou rychlost a na tu akceleraci, kterou vlastně ten displej požaduje, nebo ta páčka plynová, mu stačí výkon třeba jenom 500 W. Takže to, že máte koloběžku, která má přes 4000 W nebo přes 3500 W, tak to neznamená, že neustále využíváte ten plný výkon. Spousta lidí si myslí, že výkonnější koloběžky mají větší spotřebu energie. Když jedou naplno, tak ano, ale oni nepotřebují jezdit pořád naplno, že jo? Stejně jako v autě nejezdíte pořád naplno, že jo? Furt, když máte benzín, jak nejedete furt na 7000 otáček, že jo? Logicky, že jo? A v tu chvíli ten kontroler tedy posílá energii do motoru. Ve chvíli, kdy vy dosáhnete té rychlosti, kterou chce ta páčka po tom kontroleru, kontroler totiž ví, jak ty motory se točí rychle. Tak on zjistí, že už jedete těch 10 za hodinu a výkon ubere, abyste tu rychlost udržovali. U většiny koloběžek to funguje tak, že i do kopce se to snaží de facto jakoby udržet, protože většina páček u koloběžek, většina zdůrazňuji, funguje tak, že tou páčkou, to není plynová páčka, to není 10, 20 až 100% výkonu. To je páčka, kterou vlastně vy říkáte, jakou rychlost chcete jet. Je to trošičku zvláštní, ale je to tak. Neříkám, že to je úplně u všech koloběžek, ale je to tak. Tím pádem kolikrát nemá moc smysl jako třeba na tu páčku mačkat víc, když jdete do kopce, ta koloběžka už prostě rychleji třeba nepojede, nebo to jsme zaběhli někam trošičku jinak. To se tedy děje, jedete. Pak potřebujete zabrzdit. Zmáčknete brzdovou páčku, ať už mechanickou nebo elektronickou. V tu chvíli kontroler, protože ví, že jste zmáčkli brzdovou páčku, má tam senzor, tak v tu chvíli odpojí motory, odpojí respektive to, že do nich proudí proud, a pokud to máte zapnuté, tak sepne takzvanou rekuperaci či elektrickou brzdu. Tím pádem ten motor, já opět to říkám zjednodušeně, věřím tomu, že bude spoustu elektrotechniků či elektrikářů v komentářích, kteří to napíšou přesně, a budu za to moc rád, když to doplníte, protože je to opravdu hodnotná informace, takže čtěte i komentáře, lidičky. V tu chvíli teda ten motor
přijde do režimu, řekněme, buzení energie a začne tu energii vytvářet. A ta energie teče přes ten kontroler zpátky do baterie. Zdůrazňuji, může, ale taky nemusí, podle nastavení vaší koloběžky. A takhle to zkrátka jednoduše funguje. Na druhou stranu, nebo ten senzor ty brzdy je tam i z toho důvodu, aby vlastně jste se neprali s tím motorem a třeba ho neupekli. Tím, že byste třeba chtěli brzdit a zároveň přidávat plyn, to tak nějak moc jako nejde. Samozřejmě, když byste chtěli dělat kraviny, máte dvoumotorovou koloběžku, tak chcete hrabat zadním kolem, no tak co? Tak si přibrzdím přední brzdu, odpojím si ten kabel, že ho dám plyn a vzadu budou lítat šutry. Nebo máte dostatečně výkonnou koloběžku, která to zvládne bez tady té akce. A takhle jednoduše funguje koloběžka. Ten přístroj samotný fakt není složitý. Když pomineme to tělo a budeme se bavit pouze o té části elektroniky, tak se to skládá pouze z baterie, plus ta elektronika okolo baterky, že jo? V tom samotném, to, co jste viděli, že jo? Z baterie. Potom z nějaké té řídící jednotky, česky řečeno. A něčeho, čím to ovládáte, což je tedy displej nebo pouhá hloupá páčka. A to je všechno. Elektrokoloběžka není složitý zařízení. A plus samozřejmě teda motory, logicky. Takže tak, doufám, že vám video něco třeba i dalo. Pokud máte nějaké doplňující dotazy k konstrukci elektrokoloběžek, neváhejte se ptát. Mějte se strašně moc krásně u dalšího videa. Čau!